Čauky mňouky na zdraví lidi, zdraví vás i na Deb a vítám vás u nakupování na e-shopech a neb, na co si máme dát pozor. Ale jen tak na začátek něco jiného krapet. Všimla jsem si, že jste si někdo všiml, že prostě u mých videí nejdou psát komentáře. Zkrátka jsem zjistila, že je to tím, že mám u všech videí nastaveno pro děti, jako pak budou zase jiný keci, tak prostě jsem dala přednost tu tomu. A kdybyste měli prostě chuť napsat nějaký komentář nebo nějaký dotaz ohledně něčeho zkrátka, tak to můžete v pohodě napsat na ten Instač, já jsem zkrátka napříjmu víceméně 24 hodin, no, to jsem přehnala, říkám víceméně, tak, ale musíte tam napsat název videa, protože příkladově řeknu, vy tam napíšete, že je to cringe, ale já pak nebudu vědět co, to těch videí mám na to zase moc, aby mi to došlo, co že to vlastně je. Tak tam musíte napsat název videa, když už ty komentáře budete chtít psát takovým stylem. A teď věci, o co tady vlastně jde. Už je jasný, že v dnešní době je prostě běžný, že všechno nakupujeme přes nějaký ty e-shopy. A hlavně teďko v tuté době, když to všechno zavře. Tak hlavně první věc, že musíte to udělat rychle, protože za chvíli tady máme Vánoce, tak aby jsme pak nekoukali, protože je to prostě přeplnění a ty zásilkové služby toho mají až nad hlavu. Jo, a když říkám rychle, ne, že se teď všichni seberete a rychle začnete klikat na ty košíky jak blbí. There must be a website that can help you deal with the clingy baby. Oh, I don't want to bother the internet with my problem. Oh, come on, Mom. We'll help you surf. Click that one, Mom. No, go up. Keep going. Up. The blue ones are ads. That's the toolbar. Now you've opened Word. Close it. Close it. Don't say this. Stop clicking. Don't go there. Why are you buying a freezer? Don't click the card or you bought it. Oh, you clicked the card. If you're so smart, you do it. Musíte si nejdřív nechat pár minut na to, abych vám řekla pár rad, abyste se tomu vyvarovali, protože abyste pak nekoukali náhodou, že jste přišli o prachy a nic vám nepřišlo. Jeden z případů. První bod číslo jedna, kterým byste se měli řídit, když jste na nějakých stránkách, které nemáte vyzkoušen a nevíte, jestli ty stránky jsou ověřené nebo ne, tak byste nejdřív měli zjistit, kontakty, jestli tam jsou, podívat se, jestli je tam nějaký kamenej v obchod, telefon, číslo, maily, adresa. Všechno tohle to musíte jako první zjistit, abyste když tak věděli, jestli vám to fakticky přijde nebo ne. Další věc, na kterou byste se měli kouknout, co se někdy taky stává, že prostě lidi nekoukají, co vlastně kupujou. Koukají na ten ilustrační obrázek a říkají si, jo, to je tam tohle, co, blablabla. Jenomže pozor, to je chyba většiny lidí, že nekoukají, co tam vlastně je a pak jim přijde něco jiného, protože se pořádně nepodívali. Příklad. Je tam prostě na obrázku VR-ko, ty VR controller na to celý PlayStation 4, tak si říkáte, dobrý, to tam je tohle z toho, beru, no. A nepřemýšlíte dál. No. Říkám, neházím všechny do jenom pytle a říkám, jak to bývá. No, a vy už se pak nekouknete, že je tam jenom nabíjecí stanice na to VR-ko. To se pak nekouknete. No, a pak koukáte, že vám přišlo něco jiného a ještě začnete obvolávat, jakože vy jste tady dali obrázek tuto, pak mi přišlo něco úplně jiného, a pak to byl ale jenom ilustrační obrázek. To my za to nemůžeme, že jste se nekoukli. No. A taky musíte dávat bracha na nějaký recenze. Protože někdy ty recenze můžou být taky vylený. Jo, teď to vypadá, že nemůžete ničemu věřit. Když už teda jako zjistíte, že je tam prostě kamen v obchod, adresa, všechno sedí, telefon, číslo, všechno tam je, tak pak už přichází ta část s objednáním. Vy samozřejmě máte různé možnosti, jak to zaplatit. Buď převodem z vašeho účtu, buď prostě kartou předem, nebo pak penězma dobírkou, že vám to prostě přivezou. Já teda říkám, že nejlepší je to platit potom. Protože když to platíte kartou, tak se může stát třeba tohle. Protože vím, že jsou takový vyčulený podfukářský nějaký stránky, který z vás vysou peníze a vám nic nepřijde. Zkrátka takhle. Ne, říkám, že jako že hned potom
co druhý den, co si to objednáte, nedostanete e-mail a ten druhý den potom, co si to objednali, ten další den, to nedostanete, tak neříkám, že hned musíte začít obvolávat jako blbí, to taky musíte mít trpělivost. Já bych jakože začal volat až po měsíci, že to čekáte takový týden, dva týdny, tři týdny, pak už je to takový měsíc a už vám to jakože začne smrdět, že tady něco nehraje. Tak. Tak jim to začnete psát na e-mail. No. Oni se vám neodzývají. Tak jako, co teď? Tak si řekne na to v tu chvíli. No tak jako zavolám, to bude station. V lepším případě vám to vezmou, ale chovají se k vám neslušně a prostě kecají něco. A to my jsme vám poslali. To jako, my nemůžeme za to, že jste tak blbí, že ani nevíte, že vám to přišlo. No, a co? Pak už asi musíte volat policii. Říkám, ale já nevím prostě, co bych prostě v takovém případě dělala. Hele, když se budete řídit mýma cennýma radama a prostě budete fakt jako na to koukat a radši to platit, až vám to přijde, tak jako se fakticky nemůže nic stát, když se týma pravidlami budete řídit. Protože jinak, prostě, já vám můžu jenom říct, jak se do té situace nemusíte. A když se do ní dostanete, no tak za to potom asi můžete vy. Říkám, to jsou fakt cenný rady, cenný slova. No, a nebo vám to nevezmou vůbec. No, a právě v tuto situaci se stává to, že přijdete o prachy a oni vám nic nepošlou. A pak si můžete klepat jenom na hlavu, proč jsem to blbec neplatil, až když mi to přijde. No, tak by vám nic nepřišlo, no. A o prachy byste nepřišli. Ale pokud je tam zase na těch stránkách jenom ta možnost, jenom kartou, tak bych to bývala radši ani neriskovala. Když by to byly jako nějaký neznámý stránky, kdyby to byl nějaký známý, tak samozřejmě kartou zaplatím, co by ne. A když jsou to nějaký fakt jako neznámý, tak jako fakt bych to neriskovala. Říkám, když tohle začnete zjišťovat až potom, nějaký kamenný v obchody, no tak už je jako pozdě, jako když koukáte, že tam nic není. To jste měli vědět ještě předtím, než jste vůbec nějakou tu smlouvu v obchodní uzavřeli s nima. Říkám, pak už je to blbá situace. Další věc. Všechno vám jakože v cajku přijde. No, v cajku. A pak vidíte, že je ta krabice, ten obal nějaký poškozený. Tak to byste právě v tutom případě vůbec tu zásilku neměli přijímat. Takže jako, to jako, já to nechci. To jsem si to rozmyslel. A je to vůbec, co se nestýte, to vůbec není nic špatného, když je to nějaký rozcento, natržen, tak jako tak se to vůbec nemá brát, bůh ví, co s tím není. Nebo se taky může stát to, že si objednáte něco, co pak nakonec nechcete a můžete to normálně vrátit. Na to máte normál právo. Ještě práva. Nemyslete si, že zacházím do nějakých práv a svobod nebo do nějaký listiny tyhle ctí. To ne. Já vám říkám, že vrátit to můžete v cajku. No. A teď jsou tady takový další druhý obchodů, jako je třeba eBay. Lidi tam prostě dávají takový použitý věci a to je vtip v tom, že zbavit se jich nemůžete. Když to jednou koupíte blbě, tak se to prostě odstane a tečka. No, já vím, každý určitě někdo udělal nějaký ten fail, že prostě objednal něco a pak zjistil, že mu to nakonec napíte. Jo, mně se to taky stalo. A nebudu o tom mluvit teď, protože pak by se mohlo stát to, no ne, že by se mohlo stát to, ono by se to dokonce stalo, že bychom v jednom videu měli mít, to si nechávám až na příští rok, to pak zjistíte si, jakou kravinu jsem jenom udělal. To prostě zase, to je zase riske zisk. No, já jsem to teda riskla. Ježmada, ne, teďko ne, až pak, bych to neřekla ještě předtím. Tak na tom eBay si to koupíte, ale nemůžete to prostě nikam vrátit. Protože nedostanete ani ten list, to je jenom one way ticket, jednosměrka, jde to tam a zpátky to nejde. Takže to musíte taky fakt dávat na to bacha, pořádně na to koukat, protože tak jako člověk neví, co mu přijde. No. A teďko pozor na další odvětví. Hlavně bočínský obchody tady jde. A tam to bývá tak, že všechno je nějak podezřelý hodný. Teďko takovýhle příklad. Sice tam jakože jsou nějaký adresy, ale co je vám to platný někde v Tajvanu, v Číně, když sotva čínsky umíte? Ne, že jo, dopa umí čínsky, jenom Číňaní maximálně. A nějaký fakt hodně chytrý lidi, který to prostě umí. Ale to většina z nás asi v obyčejných smrtelníků umět nebude čínsky. Tak říkám, nenechejte se opít rohlíkem,
levnou cenu, jak se mi to málem stalo. Hele, řeknu vám příklad. Vy tam máte prostě všechno. Celý set, kameru, PlayStation 4, ovladače asi takový dva, nabíjecí stanici, prostě všechno možné od toho PlayStationu. A hádejte, kolik to stálo tam na tom vyši. 500 korun. No to prostě každou musí dojít, že tady něco smrdí, přece 500 korun za tolik věcí. To nemůže být prostě pravý, to prostě není pravý Sony PlayStation, to prostě je padělek. To je prostě zvykem, že se to na takovéhle stránkách objevuje padělky, prostě padělek. To prostě pravý takhle nemůže v životě stát, ježišmarja. To ani za PlayStation 4 prostě nemůže dát jenom 500 korun. Ten, co jsem kupoval, se o 6500, říkám, takhle málo to prostě stát nemůže. To je prostě jasný, že to prostě smrdí takhle podezřelé levná cena, ne? A pak jsem si toho všimla. To N-ko v tom Sony bylo nějaký obrácený, že to vypadalo jak ruský jíčko normál. Tak říkám, aha, tak to není pravý. To ještě, že jsem takhle byla opatrná, protože já bych to jinak málem koupila. Ne tuto, ale PlayStation 1 jsem si chtěla koupit. A teď pozor, teď uvidíte následující ukázku toho, rozdíl v tom. Já si myslím, že to každému chytrákovi hned dojde. A jako říkám, je to první chvíli nedošlo, protože já říkám, jo, PlayStation 1, jenom 320, no tak to je super. No prostě mě popadla nějaká retro nálada. Takže jo, teď se přešoupneme na chvíli v obrazovce, co pan nám ukáže za rozdíl. No a teď jsme tady. Pozor, pozor. Normálně. PlayStation 1. No. Říkám, snad vám to všem dojde, snad tady nikdo není tak blbej, aby mu to nedošlo. Jo, tady je prostě normál, originální verze, tady celý tohle, to všechno, tuto PlayStation 1. A teď pozor. Teď si nějak prostě zapamatujte tu fotku, jak to celý vypadá, a teď hele. No jo, víš. Jo, zásadně nenakupujte elektroniku. Já to musím přihlásit, děláš si srandu. No. Je dobrý, dobrý. Dobrý. Já už myslím, že to tam musím psát. Proto jsou prostě kolikrát fakt na těch čínských obchodech všude, koukal jsem na jiný, že prostě tam furt jeden a ten samej padělek. To uvidíte za chvíli. Mě to prostě pak trklo a pak jsem si řekla, ty jo no, a to by si si to málem koupila. No nazdar, já nic tady kupovat nechci, já tady pouze ukazuju ostrašující případ, takže máte po zákazníkovi. Jo, já nevím, kdo je tak blbej prostě. No, já málem taky. No, a teď, když napíšeme PS1 sem, tak schválně, co pan nám to ukáže. No, PS1. Tak, a teď pozor. Pozor, pozor. Hlavně vy, co vám to ještě jakože nějak nedošlo? Já vím, ta Wi-Fi je hrozná. A ono to ani jinak nejde, protože co my mladí máme asi tak dělat? Číst nás nebaví, no tak internet ne. No ale hele, to nemluvím za sebe, mě číst náhodou baví, ale k ní mi došli, takže musím čekat na Vánoce. Říkám, jen kdybych si to mohla nakráčet hezky někam a do Dobrovského třeba, nebo do Luxoru, a bylo by. No hele, následná ukázka. Tady o tom jsem zrovna mluvila. Tohle co přece nemůže v životě stát, tak tady celý to vidíte. Jo, PlayStation 4 s dvouma ovladačema, ještě zrovna navíc. To nemůže stát 514 ani v životě. Jo, tady máme ten PlayStation 1. Jakože PlayStation 1 v uvozovkách. Tak jako ty ceny jsou hodně podezřelý, takže je jasný úplně, že to prostě nemůže být to pravý pře. Já vím, říkám to tady furt dokola. Přece. Pokud máte všech pět pohromadě, tak vám musí být jasný, že takhle málo to v životě stát nemůže. No a teď vidíte, že to prostě není pravý Sony PlayStation. Prostě není. Vy to se vidět, to má úplně jiný tvar, tam by vidět pěkně tohle ty čísla, tady to není, tady je to zakovace. Nebudu prostě říkat ty rozdíly, protože si myslím, že je to každému prostě na první pohled jasný. Ještě jednou. Sem dáme
a prostě pic. Musí to, bude lusknout. PS1 versus... Co, jak to tam napsat? Jo. China PS1. A teď by se to jakože mělo objevit vedle sebe, doufám. No, tak dobře, ne, jako ale... Viděli jsme všechno, co jsme potřebovali. Takže doufám, že jste si ty rady nějak vzali k srdce a že si jim budete říct, protože říkám, o nějaký prachy, fakt teda o 2000, přijít teda nechcete určitě, tak 2000 se ještě hodí. Říkám, když už by se vám to teda mělo tak stát, že byste se na ty moje rady vykašlali, tak ať těch peněz aspoň není moc. Říkám, už po třetí, to jsou cený rady, tak jestli nechcete přijít o prachy, tak se jim sakra budete řídit, protože kdo by chtěl vyhodit 2000 korun, mě to zvolná. Já si myslím, že nikdo z vás. A to bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.